Hrajeme hru? Jste slabší, máte padáka. Protože stav je vyrovnaný, následuje rozstřel. Jiří, kdo byl v roce 1951 na Štvanici na hokejovém utkání Chrudim Pardubice a seděl ve třetí řadě sedadlo číslo 15 a držel v ruce pérko od bot? Obuvník Karel Navrátil ze Žižkova. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, jak se řekne německý pán Bůh? Hergot. Ano, Hergot, to je správná odpověď. Jiří, co obědovali malíři Monet s Manetem 16. května 1849 v restauraci, kterou často navštěvoval Toulouse-Lautrec? Tentokrát výjimečně neobědvali, ale pili absint a opili se s prominutím pod obraz. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, co dělá křenek ostrozubý, když toká? Ano, to je správná odpověď. Jiří, co je to třesová? Termogeneze je svalový třes, který umožňuje zvyšovat produkci tepla v těle homoterních živočichů. Jedná se o stavy flexorových a extenzorových svalů. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, kolik let trvala 30letá válka? Máte na to 30 sekund. 30. Ano, to je správná odpověď. Protože jste oba odpověděli správně, oba jste silné články, dochází k tomu, čemu říkáme v naší soutěži náhlá smrt.